učitel, který učí, který za příču bude co dělat. Strojník, chápe se stroje, obsluhuje čerpadlo, zasahují ti hasiči, si připraví nářadí potřebné k provedení zásahu. V tomhle případě se jedná o jednoduché útočné vedení z vozu na dici C s turbočetnou proudící. Vždy funguje to, že hasiči pumpují ve dvojici. Takže teď vidíte použití proudnice turboče, klonový proud. Standardní doba vyhoření takového domečku je chvilka. Když to vezmeme v reálu, podle posledních průzkumů, podle toho, co lidé používají doma a jaké mají doma materiály, obývací pokoj vám zhoří během 15 minut. My vám odpoledne připravíme ještě jednu ukázku, kdy se jedná o takzvanou ukázku vyhoření hořlavé kapaliny, ta bude zhruba ve tři, pokud čtvrté. My vám tady zahřejeme a zapálíme OLED hrnci a ukážeme vám, jak to vypadá, když dojde k tomu, co dělá a nemá dělat, že si do 50 tisíc a kubín dokáže zhořet během 7 minut. Takže kluci si nachystají další nářadí, takzvaný kopáč, kdy dojde k rozhrábnutí požářiště, najítí skrytých ohnisek hoření. Vidíte, že na proudnici jsou pořád dva. Pracují ve dvojici. Připravení vrchu, velitel provádí průzkum. Zda se jedná o nějaké další kuse hoří. Dojde k dohasení. Dojde k prolití až do celkového spaření místa hoření. Velitel vydává pojím stop a čerpadlo, dojde k zastavení vody, dodávky vody na proudnici. Já se zeptám pana velitele, pane veliteli, požár je u vaše. Ano, mám souhlasné stanovisko pana velitele zásahu. Já vás poprosím všechny o vyjádření o tomu, jak kluci udělat tuto ukázku. Zda se vám líbila, nelíbila. A se vám líbila. A takhle to vypadá i v reálu, kdy opravdu tam vyjedeme a dojde k tomu požáru, přesně takhle se snaží fungovat a my.